Ahoj, já jsem Jiraj Navrátil a tohle je pořad Recykluj objev. V něm budeme 9 týdnů recyklovat kapely, interprety, hudební objevy, které se prostřednictvím Red Stage na čistých festivalech chtějí dostat do víru českého showbiznesu. 9 týdnů je budeme připravovat na skutečnou realitu festivalového života muzikanta. Každý rok se na Red Stage hlásí stovky kapel, které si chtějí zahrát na těch největších festivalech u nás. V posledních 2 letech to byly třeba Pekař, dvojnásobný držitel ceny Anděl Tom Artway, nebo Pokáč, anebo taky David Stipka. Ví ale začínající kapely, o čem je skutečný festivalový život? V roce 2010 jsem se díky čistému festivalu dostal na ty nejlepší a největší české festivaly vůbec. Tehdy jsem si myslel, že festivaly jsou o párty, obrovských davech fanoušků a faninek, penězích, třídění odpadu a taky o šampaňském a kaviáru. Od té doby jsem ale trošku změnil názor. Čisté festivaly sice pořád třídí odpady, ale šampaňský a kaviár jsem viděl tak akorát z okna vlaku. Pořadatelé největších českých hudebních festivalů společně s portálem Samosebou.cz a českými hudebními novináři vybrali téměř 600 přihlášek na webu čistýfestival.cz 9 hudebních objevů. Ti se v létě představí na scéně Red Stage na Colors of Ostrava, Rock for People, Sázava Festu anebo taky Svícen Festu. Většinu z nich čeká cesta na velké festivaly vůbec poprvé a proto mě Red TV čistých festivalů požádala o to, abych objevy recykloval a taky připravil na skutečný festivalový život. Protože příprava na skutečný festivalový život spočívá v úplně čem jiném než v trénování autogramů a focení selfieček. Už si nestihneme ten dobrý. On není zvyklý jít. Ty Martin se málem poblil, teď. Mi chybí jedna struna. Vidím, spodní Ečko. Máš posledních 10 sekund. Okay. Tak zahraj nám nějaký základní beat. Tak jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Každý týden budeme recyklovat jeden objev. Příští týden začneme Vojtou D, který bude lámat dívčí srdce a je to jediný interpret, který mezi objevy zpívá česky. Bude to ostrý, dostane výzvy. Ty oči jsou nejhorší. Už příští týden si najdi Red TV na YouTube nebo na Facebooku čistého festivalu a zjisti, jaká je skutečná festivalová realita za pódium. A do té doby, třiďte odpady a recyklujte objevy.